Rusko opět napadlo suverénní stát. Chtějí zničit ukrajinskou touhu po svobodě a nezávislosti. My Češi si dobře pamatujeme invazi v roce 68. I proto jsme se v podpoře Ukrajiny tolik sjednotili. Putinovi lži nás však chtějí rozdělit a naše odhodlání zlomit. Bojujme proti dezinformacím a nenechme se obelhat ruskou propagandou. I tím můžeme pomoct zastavit válku. Na stránce braňmečesko.cz zjistíte, jak můžete proti lžím bojovat i vy.